Protože magnézium pomáhá na křeče, idiote. Takže idiot. Takže já jsem idiot. Já jsem podle tebe idiot. Já jsem idiot. Mám ukázat video, kdy ty jsi byl ožralej? Aha. Kdo teď je idiot? Já nevím, jestli to li poříkal, ty vole, jak usnul na záchodě. To byste se Já jsem se to na šestí nefotil, jinak ty vole, už by to bylo dávno líp. Nepůjde za mnou, že ne, ten nebyl. Já se možná nezamknu. A už jsem bezpečí, vole. Jsem bezpečí, vole, tady ty lidi mají někdy ohromnou sílu, víš? Aspoň se nebyl flaška Malibu nebo včerejší tuleň. Já jsem včera dělal tuleně. Počkej, to jsem nedělal tuleně, vy idioti. Pošle mi klip, jak jsem dělal tuleně. Co jsem nedělal tuleně, vole, snad vím, jak to zní tuleň. Jak takhle zní tuleň, ne? No nedělal, vole. No vypadáš jak tuleň, no to jo, to chápu, kámo, ale jako nedělám tuleně. Dobře, jak chceš? Nebyl si flaška Malibu, čet! Víte, jak jsme našli Lipativo ležet na záchodě? Víte, jak jsme ho našli ležet? Chcete to slyšet? Já to líknu, Lukášku. Já to líknu, mně to jedno. Já to udělám, vole. Já to tady řeknu celému světu. Mně to je jedno, tady už jsou nažhavený TikToky, vole, aby se tady mohli ty vole klipovat. Já jim to řeknu, Lukášku. Tuleň. Mám fakt nějaký klip? Já vím, co dlužíme? Je vyplej, vole. Ty vole. Já pijím osno. Co dlužíme? Je vyplej, vole. Ty vole. Ne, vole, to je to. To není tuleň, vole. To je jenom, vole, to. To je jenom farný jinoch, kámo, který omylem zakopnul o kořen a bolí ho, kámo, koleno a tak se nechce vstoupnout, protože má dost času na to, aby došel domů a pak ještě na pivko. Víš, to je jakoby, to se dá zdůvodnit, proč takhle ležím. To není tuleň, není lachtán, vole. Dobře, já to líknu, mě to jedno. Ty vole, čete, normálně Lipa jsme našli. Hele, Lipa, ty vole, minule, já vím, že hodně lidí asi nebyl na tom streamu, ale Lipo se hrozně ožral. Hrozně, dobytek, ale totální, vole. A tak on šel na záchod, vej, teď tam usnul, hlava na míse, vole, to je v pohodě, to se stává, vole, že takhle usneš někde na míse, vole, že jo, to jako je normální. A Borec, kámo, jako blil, no a pak ty vole si řekl, že potřebuje kámo, jo? No, tak se otočil, viď? A usnul tam, kámo. Takhle tam, kámo, vysel. No a teď, kámo, já úplně vím ten jeho stav, vole, protože já jsem ho měl několikrát v životě, vole, on ho měl třeba poprvý, po druhý životě. No a on, jak byl takhle a a byl vyplej, no tak jsem mu samozřejmě měl blbě a byl se pod sebe, jo. Takže my jsme tam přišli, tam louže, ty vole. Nejlepší byl Kýba, vole. Je to váš kamarád, tak si něco dělejte. A já říkal, jo, náš kamarád je to najednou, ty jsi ho ožral, tak ty si ho tady spravuješ, ty vole. O Kýba, ne, já nebudu, vole. Když to mi schovali Big Mac, já se s vámi nebavím, vole. Já říkal, to mi jedno, vole, ale postaráš si u kamaráda, já jdu spát. A šel jsem spát, viď. No a je to venku, Lipo, a je mi to jedno, vole, jsi ještě nějaký další příběh, co tady ten Borec dělá? Já tě v tom vidím prostě. Jo, jako neříkám, ty vole, jako že tam podobá není, to neříkám, ty vole. Ale mě se vždycky, kámo, tulení hrozně líbily, oni jsou, kámo, hlavně když jsou malinký, čum, jak se jde tulení mládě? Tuliň? Tak tuliň asi ne, ty vole. Tulíně? Jo, tulíně! To tak to nevypadá hezky. Hezky byly hezčí. Jo, tady vole! Jo, hele. Vidíš? Tuliň malej, krásnej. Dostomilej. Vidíš, Mimo? Spává jak lední medvěd, kámo. Modrý oči a celý ty. Viď? Vidíš, tady jsem s tátou. Nevím, co mu teda dělám, ale... No. Tady podívej, hele. Schůzka youtuberů, ty vole. Vidíš, tady. To mi trošku vypadá jak Lipo. Starý Lipo, ty vole. Já si takhle představuju, vole. To je hezký, kámo, to je hrozně hezký zvíře, ty vole, tuleň. Proč ho pojmenovali tuleň? Co je tohle jako?
Jo, tady asi tu leni zabíjej. Teď jsme se sem dostali, kurva. Aha! Aha! Oni mají drona, já ne? A šluhují mu dvě vrtulky. No to je horor. Kámo, ale pomůžeš mi spíš říct, kde seš, ty kokotec s tím kyborkem? My tady s Boťou čekáme už netrpělivý na ty, na bubáky a nikde nic. CZ Marv, ty vole, na mý velký překvapení, ty vole, tak normálně udělal song. Udělal nové song, ty vole. A je to smutný song, protože se tím loučí vlastně s CSGO, s Goučkem, protože teď nastává éra CS2, takže tak. Jo, viděl jsem, yes. A já si myslím, ty vole, že tady ten song by potřeboval trošku popostrčit a trošku, aby ho víc lidí slyšelo. Doufám, že CZ Marve ti to jako nevadí teda, ale ale musíme si to poslechnout, Je to čete sutá písnička, jo? Ne, že tam budete se někdo smát, tak idioti, jo? O tom četu. Já a ty jsme byli nezlomní, celý svět nás viděl hrát, Global Elite byl jsem rád. Kámo, jinak ještě předtím, než to uslyšíte tu písničku, nezaručuji vám to, že to celou dobu nebudete zpívat v hlavě, protože kámo, mě nic poslední 4 dny nebo 3 dny nehraje v hlavě. Nic jinýho, kámo, jenom tohle. A kámo, zpívám to klukům, ty vědeš, že dám PUBG, vole, a oni jsou na mě nasraně, že jsem plný čurák. No, jenom. Jinak kámo, tady ještě to, protože tady ta songa mě evokuje, kámo, takovej ten kámo starý styl těch Minecraftích songů, co tehdy ještě byl, víš, když tyhle Nejfake vydával song, vole, nebo Cvrček vydával song, takový to, že ty nejsiš profesionál, ale uděláš si song, který kámo aspoň tak, kámo, dobře aspoň trošku zní, vole. A je to dobrý jako kot. A to kámo ve mně evokuje úplně tu naši minulost tady. To vy ty vole lidi plus 2008, vole 2005, to vy neznáte ty vole tady tu éru, vole. To vy neznáte, ale my OG tady na YouTube, my známe, vole, a chtěli bychom jít zpátky. Byl jsem rád za všechny ty odehrané hry, píšu tenhle song, zpívám tenhle song. Já vím, že sám už čas nevrátí, ač já bych tak moc chtěl znovu žít náš malý sen. A teď sám nevím, kam dál mám jít. Ze Steamu zmizela s, oni mi tě vzali. Slzy v mých očích to ale nespraví. Silný musím být, simpla porazit byl klíč, ale sám nevím, kam dál mám jít. Ze Steamu zmizela z, oni mi tě vzali, moje CSGO. Všechno, co teď mám.
Kámo, to je top jak kokot, že jo? To je top! To je top, vole, kdybyste náhodou chtěli, tak já vám tady dám tyhle takhle odkaz na ten, můžete mu tam dát podporu. Máte jenom kousek ke 100 000 odběratelů. Jako za mě je úplně jako fakt top, ty vole!